Příjemný podvečer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je úterý 24. března 2020 a my před sebou máme hodinku společného putování po různých serverech. Já vám přeji příjemný poslech a začneme na Zvědavci článkem, který vyšel v neděli a jehož titulek zní Koronavirus a krize. Co nechápou čeští v uvozovkách ekonomové porevoluční epochy. Vlivný ruský ekonom Michail Chazin pro Sputnik opakovaně upozorňoval na kriticky nedostatečnou úroveň vzdělání a chápání ekonomických procesů ze strany ekonomů, kteří dokončili své odborné vzdělání v porevoluční době. Proto prý nechápou, co svět čeká v nejbližší budoucnosti. V souvislosti s událostmi okolo epidemie koronaviru mnoho ekonomů vyjadřuje své starosti o ekonomický vývoj v zemích, které byly nemocí nejvíce zasaženy a byly přinuceny učinit nejtvrdší opatření. Jedním z těchto ekonomů byla i česká ekonomka Markéta Šichtařová. Ta ve svém textu ze 6. března nechť stát ekonomické dopady koronaviru raději neřeší, mimo jiné upozornila na to, že česká ekonomika zpomalovala již před koronavirem. Kladla to za vinu hospodářskému cyklu, které jsou v kapitalistické ekonomice běžné. Teď citát z toho článku. Na koronavirus nemůžeme ani omylem házet zpomalování české ekonomiky. Ona totiž zpomalovala už předtím, než jsme o viru cokoliv věděli. Troufám si tvrdit, že mnohem větší díl hospodářského zpomalení padá na vrub úplně obyčejnému hospodářskému cyklu. Epidemie jen tak v uvozovkách pěkně načasovaná, že se na ni dá leco zhodit. I víc, než za kolik sama opravdu může, napsala Šichtařová na svém blogu na portálu iDnes. Zde je ale podle Michaila Chazina zakopaný pes. Podle jeho slov totiž ekonomové vychovaní v rámci logiky západních ekonomických škol, economics, nevidí celý obraz krizí. Ty jsou, jak říká, dvě. Prvním druhem ekonomických krizí skutečně jsou krize z nadvýroby. Cyklické krize, jak napsala ve svém textu Markéta Šichtařová. Kromě nich ale existuje druhý typ krizí, které absolventi economics nevidí. Tyto krize Chazin označuje za krize pádu efektivity kapitálu. A právě před krizí pádu efektivity kapitálu se svět v současné době nachází. Podtitulek Krize pádu efektivity kapitálu. Ekonom Adam Smith si všiml v kapitalistické ekonomice jedné zajímavé věci. Aby mohla kapitalistická ekonomika žít, potřebuje se neustále rozšiřovat. Karel Marx na základě tohoto pozorování udělal logický závěr. Vzhledem k tomu, že planeta Země není nekonečná a kapitalismus potřebuje pro své holé přežití se neustále roztahovat, přijde moment, kdy se kapitalismus již nebude mít kam dále roztáhnout, načež skolabuje. Na základě této úvahy Marx rozpracoval to, co nyní celý svět zná jako marxismus, respektive politická ekonomie. Marx se snažil představit si svět, jaký bude poté, co kapitalismus z objektivních důvodů zemře. Logika o konečnosti kapitalismu, vyplývající ne z Marxe, ale z pozorování Adama Smise, se ovšem nelíbila kapitalistům. Proto podle slov ekonoma Michaila Chazina vytvořili v uvozovkách vědecký obor Economics. Jehož hlavním úkolem je skrýt konečnost kapitalismu. A právě v této logice, v logice Economics, jsou vychovaní všichni v uvozovkách ekonomové po revolučních let, kdy byla politická ekonomie zavržena.
Ekonomové vychovaní v rámci logiky economics jsou tedy schopní vidět cyklické krize, krize z nadvýroby, nejsou ale schopni vidět krize plynoucí z toho, že kapitalismus se již nemá kam rozšiřovat. V závorce krize pádu efektivity kapitálu podle terminologie ekonoma Michaela Chazina. Podtitulek: Cyklická krize nebo konec kapitalismu. Podle slov ruského ekonoma se ale svět nachází právě v době, kdy kapitalismus již nemá kam dál expandovat. Před světem a před Českem tedy nestojí v uvozovkách obyčejná cyklická krize, jak psala ve svém textu Šichtařová, ale konec kapitalismu jako ekonomického modelu. Je to proto, že západní kapitalismus pohltil po roce 1989 všechen zbývající ekonomický prostor, blok socialistických zemí na planetě a nyní již nemá kam dále expandovat. Economics je na konci 19. a na začátku 20. století úmyslně vytvořená alternativa politické ekonomii, kde je tabuizované téma konce kapitalismu. Dnes jsme dospěli k momentu, který je u Marxe popsán jako konec kapitalismu, jelikož celá světová ekonomika tvoří jeden celistvý systém rozdělení práce. V souladu s tezemi Adama Smise v této situaci není možné další prohlubování rozdělení práce, protože trhy jsou vyčerpány. Uvedl v minulosti ekonom a obratem dodal, že současnou ekonomickou situaci je potřeba popisovat z pohledu politické ekonomie. Tak tady ti, kdo studují nebo se alespoň zajímají o koncepci sociální bezpečnosti, zpozorní a nebudou nejspíš souhlasit, protože, jak víme, tak politická ekonomie je také nefunkční, zejména proto, že tam jsou taková pravidla, že není metrologická, to je jenom úplně ve stručnosti, to by vyžadovalo více času přečíst nebo vysvětlit, oč se tam jedná. Nicméně ten článek stejně budeme číst dál, protože samozřejmě pan Michail Chazin má v mnohém pravdu. Takže pokračujeme. Podle slov ruského ekonoma, po roce 1989, kdy již kapitalismus neměl kam expandovat, aby mohl žít, byl tehdy v té době používán trik expanze v uvozovkách dovnitř formou neustálého snižování úrokové sazby. Jakmile ta v roce 2008 dosáhla nuly, začala ekonomická krize. Ta byla doslova v uvozovkách utopena v penězích, kdy centrální banky spustily na plné pecky své tiskárny a začaly chrlit do systému obrovské množství peněz. V závorce politicky korektně kvantitativní uvolňování. Od té doby světová kapitalistická ekonomika balancuje na hraně kolapsu. Kolapsu, který, jak říká Michail Chazin, nebude pouhou cyklickou krizí, jak ji vidí ekonomové, v uvozovkách ekonomové, vychovaní v logice economics, ale bude smrtí kapitalistického modelu hospodářství. Tak to nejspíš bude. Pokračujeme pod titulek Pád kapitalismu. Současné ekonomické ztráty vznikající v důsledku boje s koronavirem tedy probíhají na pozadí velké ekonomické krize, pádu efektivity kapitálu, nikoli v důsledku cyklické krize z nadvýroby. Michail Chazin již v minulosti pro Sputnik předestřel své vidění úrovně ekonomického poklesu v důsledku krize pádu efektivity kapitálu. V USA ekonomika údajně klesne o více než 50%. Pokles ve Spojených státech amerických očekáváme 55-60%, při nynější úrovni jejich HDP. V západní Evropě očekáváme pád okolo 50%, světová ekonomika podle našich výpočtů klesne o 30-35%, prohlásil ruský ekonom.
na otázku, kdy přesně vypukne poslední ostrá fáze krize, Chazin odpověděl, že je to velmi těžké předvídat, jelikož není možné přesně vědět, kolik má světová ekonomika ochranných mechanismů. Na to je velmi složité odpovědět, jelikož my nevíme, jaké ochranné mechanismy má světová ekonomika. Jedná se o to, že podle čistě formálních ukazatelů velmi mnoho dnešních ekonomických ukazatelů, jak světového hospodářství, tak i největších zemí, se dnes nachází v zónách, které ještě před 5-8 lety byly považovány za zcela nepřípustné, řekl v minulosti pro Sputnik. Podle modelování, které Michail Chazin spolu s kolegy dělá, se svět po vypuknutí ostré fáze krize rozdělí na několik valutových zón. Toho si je, podle jeho slov, vědom americký prezident Donald Trump. Ten se v rámci své strategie Make America Great Again snaží ještě před příchodem samotného pádu světové ekonomiky, což je poslední krize kapitalismu, vrátit na území USA co nejvíce podniků, které předtím opustily zemi. O tom jsme také často hovořili, že v souvislosti s předáváním řízení do Číny a vytváření z Číny centra koncentrace řízení na místo Spojených států a Velké Británie, takže tam dochází k tomu, že průmysl, který byl předtím téměř výlučně odstěhován do Číny nebo za hranice Spojených států amerických, tak, že bude tendence co nejvíce toho průmyslu začít opět budovat přímo ve Spojených státech. A kvůli tomu se hrály různé takové hry mezi prezidentem Trumpem a Čínou, respektive mezi USA a Čínou, aby to vypadalo jako spory, aby se mohly vypovědět smlouvy a aby ta Amerika mohla začít pracovat na obnově své ekonomiky, kterou díky tomu, že většinu věcí dovážela, jelikož jejich výroba za hranicemi Spojených států byla levnější a toto umožňovalo, celý ten systém umožňoval USA parazitovat de facto na celém světě, aniž by oni sami cokoliv významného produkovali. Taková je to, nebo byla to obdoba oblasti nebo kraje zvaného Capitol z knihy Susan Collinsové Hladové hry. Kdo jste poslouchali na našem rádiu, nebo jste to viděli ve filmu, anebo jste četli knihu, tak jistě jste si všimli té podobnosti. Pokračujeme v článku. Podtitulek: Shrnutí a závěry. Merklová žije v minulosti, Polsko, respektive Západ, žije v minulosti. Oni nežijí jen v minulosti, oni žijí v liberální ideologii. Z toho důvodu, že ta má na Západě monopol již 40 let, u nás 25 let, neexistují ani pokusy vysvětlit, co se vlastně děje. Někdy to dostává zcela kuriózní formy. Například od roku 2008, kdy začala krize, bylo předáno 11 Nobelových cen, což je hlavní cena liberálního ekonomického světa. Žádná z nich se ale nijak netýkala probíhajících krizových událostí. Všichni mají starosti o to, co dělat, ale liberální ekonomové říkají, nic se neděje, my se o tom ani nebudeme bavit. Lidé, kteří žijí v minulosti, žijí jen proto, že ekonomický model zatím ještě funguje. On ale umírá před našima očima, prohlásil Michail Chazin při svém vystoupení na Business Forum Strategie 2020, kde byl přítomen i vlivný ruský politik Alexej Puškov a mnoho ředitelů a vrcholových manažerů firem.
Klíčovým faktorem pro úspěch budoucích společností a států proto bude, podle Chazina, schopnost vzdělat lidi v neliberálním ekonomickém myšlení. Přičemž dát lidem vzdělání v neliberálním ekonomickém myšlení stojí podle jeho slov pětkrát méně, než přeučovat absolventy liberálních ekonomických škol. Pro příštích 3 až 5 let je klíčovou věcí vzdělání. Jestli chcete, aby se vám něco dařilo, musíte učit své lidi, aby chápali, co se děje. A nedej bože brát si do práce absolventy vysoké školy ekonomické, má na mysli VŠE v Moskvě. Ne proto, že jsou hloupí, ale proto, že do nich jsou již vbity reflexy. Přeučit špatně naučeného člověka stojí 5x tolik, než naučit někoho něco od nuly správně, dodal. Poznámka autora. Svoji ekonomickou teorii vycházející z politické ekonomie a prací Rosy Luxemburgové, stejně tak jako pohled na současnou hospodářskou situaci ve světě ekonom, Michail Chazin podrobně popisuje ve své nové knize Vzpomínky na budoucnost. A tuto informaci a výtah z obsáhlého vyjádření Michaila Chazina připravil Jan Masák. No a my si znovu připomeňme, že právě ekonomická krize a změna ekonomických pořádků jsou jedním z důležitých cílů, které mají být splněny, aniž si toho lidé všimnou. Avšak zároveň jsou nastávající změny samozřejmě ozvučovány. Včera večer napsali na Sputniku: Bank of America. V USA začala ekonomická krize. Americká ekonomika ukončila mnohaleté období růstu a vstoupila do recese, oznámili v Bank of America. O nevyhnutelné velké krizi promluvili také dvě další přední finanční instituce, Goldman Sachs a Morgan Stanley. Stejně, vážení přátelé, to je... Ona je to samozřejmě nehoráznost, ale zároveň je to ohromná hra všechno. Země, která všechny vysává desítky let, země, která má asi 25 bilionů dolarů státního dluhu, a ono se hovořilo o největší a nejsilnější ekonomice, když co mohli a nemuseli vyrábět sami, tak to dávno předali někam jinam. No a teď, ve chvíli, kdy to jejich vysávání končí, protože na celém světě se očišťují státy od působení těch chapadel, jejichž prostřednictvím to USA dělali, čili odcházejí firmy, odcházejí lidé, kteří parazitovali, nebo jejichž prostřednictvím parazitovali celé USA na celém světě, tak se napíše velmi kulantně, že americká ekonomika ukončila mnohaleté období růstu a vstoupila do recese. Prostě jdou od válu a přestanou vykořisťovat celý svět. Tak je to. A i předtím, jak říkám, je to nehoráznost a obrovská komedie, když takto zadlužený stát mohl být neustále veleben, jak je první na světě. Nicméně, jak jsme se dozvěděli z prvního odstavce toho článku, tak o nevyhnutelné velké krizi promluvili také dvě další přední finanční instituce, Goldman Sachs a Morgan Stanley. V Bank of America očekávají, že to bude jedna z největších krizí v dějinách. HDP se sníží o 12% již ve druhém čtvrtletí, což je rekord od dob druhé světové války. Hlavní příčiny spočívají v pádu podnikatelských aktivit a poklesu spotřebitelských výdajů kvůli koronaviru. Vidíte, koronavirus jak řádí, jak úřaduje. To je úplně jako kdyby měl mozeček.
Oficiálně prohlašujeme, že americká ekonomika vstoupila do recese a připojila se ke zbytku světa. Praví se ve zprávě připravené analytiky v čele s přední ekonomkou Bank of America Michelle Mayer. To je také legrační. Amerika, která především toto všechno způsobila, tu ekonomickou krizi celou světovou, tak oni napíší, že prohlašují, že americká ekonomika vstoupila do recese a připojila se ke zbytku světa. To skutečně nemá chybu. A přesně takovým způsobem je lidmi od Úsvitu věků manipulováno a pořád a pořád a víc a víc. Jdeme dál. Podle jejího názoru v uvozovkách hluboký pád již začal, protože koronavirus, no kdo jiný, zasáhl prakticky všechna odvětví. Následkem bude nevyhnutelný růst nezaměstnanosti a snížení příjmů obyvatelstva. Během celého druhého čtvrtletí přijde každý měsíc o práci 1 milion Američanů. Nezaměstnaných bude 3,5 milionu lidí. Nejvíc se to dotkne zábavního odvětví, dopravy, hotelů a maloobchodu. Počet žádostí o podporu v nezaměstnanosti prudce stoupl poté, co společnosti propustili zaměstnance jako opatření proti šíření COVID-19. Minulý týden přišlo 281 tisíc žádostí, což je dvouleté maximum. Analytici neočekávali víc než 220 tisíc. Hlavními oběťmi jsou pracovníci s nízkou kvalifikací s hodinovou mzdou. Je to důsledek pádu ekonomické aktivity. Vnější šok nutí spotřebitele utrácet méně peněz, podniky mají nižší zisky a propouštějí zaměstnance, vysvětlil Chris Rapke, hlavní finanční ekonom MUFG, nebo tedy MUFG, Union Bank. Avšak podle jeho mínění jde o dočasné opatření. Ha, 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 dočasné ano, ale kolik tedy let nebo spíš desetiletí se to bude stabilizovat, to uvidíme. Zaměstnavatelé přijmou zaměstnance zpátky, jakmile začne epidemie slábnout. Nikdo ale neví, kdy se to stane. Bílý dům připouští, že boj s koronavirem potrvá 18 měsíců. Všimněte si, že v USA je jiná rétorika z tohoto hlediska a je to proto, že tam ta situace je opravdu velice obtížná a celý ten proces, pokud by se povedl optimální cestou, tak ale bude podstatně delší než jinde. Takže když teď hovoří o 18 měsících, tak kdo ví, jak to dopadne. K tomu se ještě potom vrátíme. Každopádně Americe přeze všechno rozhodně přejeme jenom to nejlepší, ale bylo by potřeba, aby už šli skutečně ze svých postů, na kterých nedělali nic jiného, než že škodili ti, kteří to zavinili, příslušníci amerických státních elit a také se jim říká různě, ale tím se teď nebudeme zabývat. Dvě další přední americké banky, Goldman Sachs a Morgan Stanley, také oznámily začátek recese. V Morgan Stanley považují za základní scénář letošní zpomalení růstu globálního HDP o žádná celá 9%. V Goldman Sachs jsou ještě pesimističtější. Jejich prognóza zní 1,25%. Varoval předtím také Ústav mezinárodních financí, který sídlí ve Washingtonu. Podle posledních dat bude mít světová ekonomika v roce 2020 nárůst nikoli 1,6%, ale pouhých žádná celá 0,4%. To by mě vážně zajímalo, vážení přátelé, kde chtějí ty 0,4% růstu nahrabat. No, ale třeba se zadaří. IIF, to je ten Ústav mezinárodních financí, podstatně snižuje prognózu již po druhé za měsíc. Na začátku března mluvili experti o 2,6%.
Dnes jsou přesvědčeni, že krize postihla třetinu globální ekonomiky. K recesi došlo v USA, Evropské unii a Japonsku, na které připadá 15,1%, 11% a 4% světového HDP, takže USA 15,1%. Evropská unie 11% a Japonsko 4% světového HDP. Podle mínění IIF bude pád pokračovat minimálně do poloviny roku. O tom, že se růst americké ekonomiky zastavil, informovala také jedna z největších amerických ekonomických vysokých škol, UCLA, neboli UCLA, Anderson. Mají tam za to, že změny k lepšímu můžeme očekávat až ke konci září. Ekonomika USA se propadne ve druhém čtvrtletí o 6,5% a o 1,9% ve třetím. Připomeňme, že za recesi považují ekonomové dvě po sobě jdoucí čtvrtletí negativního ekonomického růstu měřeného HDP, čili hodnotou všeho zboží a služeb v zemi. V Bank of America zdůraznili, že hloubka pádu a rychlost následující obnovy ekonomiky přímo závisí na účinnosti státní politiky. Federální rezerva má zajistit likviditu finančního systému, kdežto federální vláda se má věnovat krizi likvidity v reálném sektoru. Vyzvali ekonomové BOFA, což je Bank of America, zkrátka. Podtitulek: Ekonomiku dobije břidlice. Analytici konstatují, s problémy takového rozsahu se americká ekonomika nesetkala nikdy, ani po teroristických útocích 11. září a ani v době velké recese v roce 2008. Nezaměstnanost tenkrát činila 10% a HDP kleslo o více než 4%. Ale dnes může nezaměstnanost podle předpovědi amerického ministra financí Stevena Mnuchina dosáhnout až 20%, když vláda nepodnikne agresivní opatření, aby oslabila ekonomický dopad pandemie. Magazín The Hill píše, že ekonomické následky epidemie v USA značně vyhrotily spor mezi Ruskem a Saúdskou Arábií na ropném trhu. Je již jasné, že za první oběť cenové války padne americký břidlicový průmysl. Tak a tady čtení toho článku ukončíme, protože nic nového se odsud již nedozvíme. Jenom připomenu, že výnosy z takzvané břidlicové ropy jsou hlavním příjmem nebo jedním z hlavních a z velkého objemu příjmů, který živí právě tu nenasytnou americkou státní elitu. Takže pád tohoto odvětví může zlikvidovat anebo se významným podílem podílet na likvidaci amerických státních elit. Nikoli likvidaci ve smyslu fyzickém, ale ve smyslu odejití, odřízení a konec konců, co se bude přesně okolo toho dít, to uvidíme. Čím dříve se to stane, tím lépe, tím menší budou důsledky pro nás, pro všechny. A další škůdce, který jak jinak spolupracoval se Spojenými státy americkými, respektive byl jejich prodlouženou rukou, bude mít zřejmě velké problémy. Sloupkař Bloombergu: Saúdské Arábii hrozí neuvěřitelná krize. Monarchie Perského zálivu si dokázaly svého času dobýt ropné bohatství, v nejbližší budoucnosti však čekají Saúdskou Arábii a její sousedy pravděpodobně velké finanční problémy. Tento názor vyslovil sloupkař agentury Bloomberg David Fickling. Nynější cenová válka na ropných trzích jen uspíší nástup okamžiku, kdy bude nestabilní podstata ekonomik zemí Perského zálivu vystavena tvrdé zkoušce, píše
Fikling. Jako příklad uvedl situaci s finančními aktivy vlády Saúdské Arábie, zlaté a valutové rezervy centrální banky plus aktiva svrchovaných fondů minus vládní dluhy. Ty se snížily a činí pouhou 0,1% hrubého domácího produktu a v průběhu 4 let do roku 2018 činily 50%, připomněl Sloupkař. Podle informace Mezinárodního měnového fondu se v průběhu oněch 4 let snížila čistá hodnota finančních aktiv 6 monarchií Perského zálivu přibližně o 500 milionů amerických dolarů a činila 2 biliony, uvedl Fikling. Nebude-li vrcholu poptávky po ropě dosaženo do roku 2040, zbývající částka skončí podle názoru odborníků MMF do roku 2034 a bude-li ropa stát $20 za barel, dojde k vyčerpání těchto aktiv ještě dříve a státní pokladna těchto zemí bude prázdná už v roce 2027, řekl. Dodal, že podle názoru Mezinárodního měnového fondu se v případě, pokud bude cena ropy v rozmezí 50 až 55 USD, zlaté a valutové rezervy Saúdské Arábie sníží už v roce 2024 přibližně na částku 5měsíčních výdajů na import. Podle jeho slov je podobná varianta dost znepokojivá, protože za pouhých několik měsíců se může království ocitnout v neuvěřitelné krizi a bude se muset vzdát fixního kurzu USD, který podporoval globální obchod s ropou v průběhu života celé generace. Podle názoru autora článku vypadá podobná varianta za nynější situace skoro optimisticky. Fikling zdůraznil, že monarchie Perského zálivu potřebují vysoké ceny ropy, aby si zajistili vyváženost rozpočtů. A nehledě na to, že centrální banky zemí tohoto regionu nahromadily částky, které jim pomohou podobnou krizi překonat, nízké ceny ropy mohou přivést k jejich rychlému vyčerpání. Monarchie Perského zálivu dokázaly chytit úžasnou vlnu bohatství a udržet se na ní v průběhu poslední poloviny století, avšak každá vlna se nakonec rozbije. Budoucí generace už nikdy neuvidí bohatství, kterého si dnes užívají země Perského zálivu, píše v závěru Sloupkař. A u změn, které koronavirus, takzvaně koronavirus, provede s ekonomikou a vůbec se strukturou hospodářství jednotlivých zemí, ještě zůstaneme. Na serveru hlavnydeník.sk vyšel včera tento článek. Vojáci v Maďarsku přebírají kontrolu nad klíčovými firmami. Maďarské ministerstvo obrany uveřejnilo seznam strategických společností, ve kterých od čtvrtka přebírá kontrolu akční skupina vedená rezortem. Jde o jednu z 10 skupin vytvořených na zvládání situace v zemi v době šíření koronaviru. Zprávu vydal portál sme.sk. Vznik akčních skupin oznámil premiér Viktor Orbán před více než týdnem. V čele skupiny týkající se obrany stojí ministr obrany Tibor Benko. Má zabezpečit fungování strategických firem v oblasti energetiky, dopravy, farmaceutického průmyslu a v dalších oblastech. Podle plánu by měla obrana převzít řízení 140 společností. Podle potřeby by měl být seznam rozšířen. Akční skupina odpovědná za zajištění bezpečnosti klíčových maďarských společností bude plánovat a organizovat výkon potřebných činností, které jsou nevyhnutelné pro plynulý chod země. Udělá tak prostřednictvím oddílů ministerstva obrany. Píše se na webstránce ministerstva obrany. Na prvním místě je atomová elektrárna v Pakši. Následují Maďarská národní banka, Budapešťská burza, železnice MA, autodopravce Volánbus, supermarkety Auchan, Maďarská pošta i anténa Hungária, telekomunikační
firma, která zabezpečuje televizní a rozhlasové vysílání v celé zemi. Potom jsou to další elektrárny, plynárny a vodárny, energetické a finanční instituce, zdravotnická zařízení i neziskové organizace. Ministr obrany T. Benko pro televizi M1 uvedl, že vyslané týmy budou sledovat činnost těchto firem. Následně mají podávat hlášení akčnímu výboru. Tak vážení přátelé, to je fičák. Jsem zvědavá, jakým způsobem si ohlídáme strategické firmy my. Tak a teď z hlavních zpráv se dovídáme, že francouzská vláda pomůže PSA i Renaultu. Mluví o znárodnění. Stagnující ekonomika, stojící výrobní linky a téměř žádné prodeje. To je realita francouzského automobilového průmyslu dneška. Na pomoc proto přichází francouzská vláda, která chce automobilkám pomoct i finančně. Zároveň se však objevují první hlasy, že v nouzovém případě nevylučuje ani znárodnění. Francouzská vláda pomůže částkou neuvěřitelných 300 miliard eur, čímž údajně ochrání národní dědictví. To by mě tedy zajímalo, kde to francouzská vláda vzala. Ekonomické škody vyplývající z aktuální situace okolo pandemie koronaviru se ve Francii, a teď mě to napadlo, vážení přátelé, možná, že už nepočítá francouzská vláda s tím, že by platila do Evropské unie. Obdobně před časem se vyjádřili i Rakušané, že podpoří ohromnou částkou, myslím, že to bylo 338 miliard eur ekonomiku, tak jediné, co mi dává smysl, je, že se přestane platit, že Ursula ještě nezasedla a už je v problémech. Pokračujeme. Ekonomické škody vyplývající z aktuální situace okolo pandemie koronaviru se ve Francii rozhodla místní vláda zmírnit i dotacemi a pomocí pro francouzské automobilky. Hovoří hlavně o fabrikách Renaultu a PSA. Momentálně s představiteli vedení těchto automobilek jedná francouzský ministr financí Bruno Le Maire a společně hledají řešení, jak z nepříjemné situace ven. Podle agentury Reuters má vláda i pro automobilky připravených až 300 miliard eur. Pokud však nebude jiné cesty, údajně dojde nebo přijde na řadu i znárodňování. To samozřejmě všechny zainteresované okamžitě postavilo do pozoru. Situace je úplně jasná. Musíme zabránit tomu, aby se ikony francouzského automobilového průmyslu nestaly historií. Musíme je za každou cenu ochránit, řekl na margo aktuální situace Le Maire. Podtitulek Renault reaguje. Na prohlášení ministra financí o znárodňování okamžitě zareagoval předseda představenstva automobilky Renault Jean-Dominique Senard. Ten přijetí finanční pomoci a úlev od státu nevyloučil, ale o znárodňování zatím nechce ani slyšet. Vzhledem k momentálnímu obrovskému tlaku na automobilový průmysl zvažujeme přijetí státních záruk, které nám pomohou překonat toto nepříjemné období. O znárodnění však zatím neuvažujeme, řekl pro média Senár. No tak já tedy nevím, když se stát rozhodne, tak co s tím předseda představenstva pan Senár asi zmůže. To by se jim samozřejmě líbilo, dostat státní záruky, aby veškeré škody zaplatili zase obyčejní občané a potom jet po staru, to znamená všechny zisky do své kapsy. Jinak já myslím, že jsme to všichni zažili v přímém přenosu obojí, kdo tedy nejsme z těch
nedávno narozených, ale naopak z těch dříve narozených a víme, jak nedobré je, když úplně všechno vlastní stát. Ale na druhou stranu strategické podniky, velké továrny, všechno, co souvisí s přírodními zdroji a podobně, by stát jednoduše vlastnit měl, i určitá odvětví, která z podstaty věci neprodukují zisk, protože je potřeba z toho odvětví, kde naopak jsou zisky větší, přelévat peníze do toho odvětví, kde ty zisky takové nejsou. Klasicky to bývalo třeba zdravotnictví do té doby, než z něj udělali biznis, ale víme, jak to se zdravotnictvím postupně jde z kopce, kolik už musíme doplácet peněz, aby se nám dostalo zdravotní péče. Takže do určitých rezortů je potřeba ty peníze dávat odjinud. Čili proto je nutné, aby určité strategické věci byly ve vlastnictví státu. No a všechno ostatní samozřejmě může fungovat v rámci soukromého podnikání. Ať už je to cestovní ruch, hotelnictví, služby a všechno, co k tomu patří. To byl právě nešvar socialismu, ale ono to bylo opět uděláno všechno záměrně, protože kdyby neudělali tu v uvozovkách chybu, že nepovolili drobné podnikání, no tak by socialismus prosperoval jak nikdo. To by byla raketa, která by lítala na Měsíc a zpátky a na Mars a zpátky a na Pluto a kamkoliv a neměla by vůbec žádné problémy ani výpadky. Záměrně však toto podnikání drobné za socialismu povoleno nebylo, takže to neslo, celý ten systém pak nesl problémy, které ještě dobře pamatujeme. No a kapitalismus, o tom snad ani nemusíme diskutovat. Všichni vidíme, kam vede kapitalismus, je to jenom sofistikované ožebračování lidí nějakou úzkou skupinou takzvaných elit, takzvaných vyvolenců, kteří ale nikdy nemají dost, takže si berou stále víc a víc a víc a víc. Já myslím, že v těchto několika článcích a zprávách je jasně naznačeno, co asi zhruba nás čeká. Bude to obnova komplet národního hospodářství, zemědělství, ale i průmyslu. Důležité je na to sehnat peníze a já jsem to již říkala, že si myslím, že pan Babiš ví, kde peníze vezme, že to věděl už na konci minulého roku, když v listopadu nebo v říjnu měl ten rozhovor v Duelu u Jaromíra Soukupa, tak tam jasně řekl, lidi, nemějte strach z ekonomiky, když bude krize, respektive z krize, když bude krize, tak my do ekonomiky dáme peníze, budeme tu ekonomiku podporovat. Já jsem si tehdy říkala, tedy chlape, ty máš ale nervy, ale jak to teď vypadá, tak vláda podpoří tuto krizi, hovořilo se o bilionu korun, 1000 miliard, zveřejňovali, že bude injekce do našeho hospodářství, do naší ekonomiky. No a když se zamyslíme nad tím, odkud by ty peníze jsme mohli vzít, tak buď jsou dohody, že nám někdo půjčí, co já vím, třeba Čína, ale to by se nám asi moc nelíbilo, a nebo sice nevím, jestli to vůbec lze něco takového, ale pořád mi nejdou z hlavy ta eura za 2 biliony, které máme v České národní bance. Faktem je, že tato banka vůbec není naše, je to pobočka de facto Bank of England, no ale mezi strategické záležitosti samozřejmě patří i záležitosti okolo centrálních bank a okolo bank a finančnictví obecně. Tak se nechme překvapit a hlavně držme palce sobě
ale v tomto kontextu rozhodně i vládě. Koronavirus je nepochybně velká potvora a pokud ho člověk dostane, tak může projít úplně bez povšimnutí nákazou, ale na druhou stranu může mít smůlu a ten průběh nebývá vůbec lehký. Avšak z druhé strany vzato, koronavirus je zároveň perfektní rouškou pro přikrytí všech těch procesů, které probíhají na pozadí. No a my teď máme obrovskou šanci vzít si zpět část své suverenity, tak jako i ostatní státy. A současná vláda to dělá prozatím opravdu excelentně. Vážení přátelé, přestože, jak víte, nejsem žádnou faninkou pana premiéra Babiše, tak ale musím rozhodně pochválit jeho poslední projev a vyjádřit jemu i celé vládě a především panu prezidentovi Milošovi Zemanovi velkou podporu. Babiš, jsem na vás hrdý, naše země si vede velice dobře, spolu to zvládneme. Premiér Andrej Babiš promluvil na obrazovkách České televize k národu. Požádal o odpuštění chyb, kterých se vláda při boji proti šíření koronaviru dopouští. Nikdo v Evropě podle jeho slov nebyl připraven. Jsem na vás všechny opravdu hrdý. Naše země neprošla podobnou zkouškou. Vedeme si velice dobře, prohlásil na obrazovce České televize premiér Babiš. Chci vás požádat o trpělivost a schovívavost, učíme se reagovat. Nikdo v Evropě nebyl na podobnou situaci připraven, uvedl Andrej Babiš ve svém televizním projevu k národu. Zmínil, že si je vědom, že na něm leží veškerá politická odpovědnost za činnost vlády v této krizové době. Beru na sebe plnou politickou odpovědnost za krizová opatření, prohlásil premiér a obratem dodal. Důvěra ve vládu je klíčová pro zvládnutí mimořádné situace. Podle názoru premiéra Česko krizovou situaci zvládne, když se lidé dokážou semknout a navzájem si pomoci. Všimněte si, vážení posluchači, té rétoriky. To je správná rétorika. To je něco, co nás spojuje. Už jsme o tom hovořili nejednou a stále to platí. A všimněte si, jak naprosto odlišně se chovají vlády západní Evropy. Není mi známo, že by někdo takovýmto způsobem hovořil se svými občany, jako s námi hovoří náš pan prezident a nyní již i náš pan premiér. Zvládneme to, když se všichni spojíme a pomůžeme si, věří Babiš. Vystoupil proti těm, kdo si dávají pivo na rohu hospod s kamarády. Přitom uvedl, že se nejedná o hrdinství, ale o nezodpovědné chování, které ohrožuje zdraví celých komunit. Chci vyzvat, abychom byli zodpovědní, zdůraznil český premiér. Já si myslím, že ona ta karanténa má ještě i jiné důvody. Nevím, jestli jsem vám to už říkala nebo ne, ale samozřejmě pokud by hrozily jakékoliv převraty nebo cokoliv, tak rozhodně je velmi výhodné, když jsou lidé v karanténě, když se nemohou setkávat, nemohou se spojovat, nemohou demonstrovat a zároveň se jich venku pohybuje málo, takže kdyby kdokoliv na nás teď chtěl nějakým způsobem útočit, tak je v nevýhodě. Samozřejmě taková opatření jsou dvojsečná. Kdyby naopak vláda chtěla pracovat proti nám, tak nám tímto znemožní jakékoliv aktivity, ale domnívám se a všechno nasvědčuje tomu, že se nemýlím, že v tuto chvíli naše vláda pracuje pro lidi. Všimněte si té tandemové spolupráce mezi Milošem Zemanem a Andrejem Babišem. Víc raději říkat nebudu, ale jde opravdu o hodně a prozatím to pánové dělají velice, velice dobře.
dál ještě z toho rozhovoru vypíchnu tuto větu. Máme skvělé doktory, hygieniky, hasiče a epidemiology. Ti za nás nasazují život v poli, prohlásil premiér. Dále pan premiér poděkoval ženám za šití hadrových roušek, které jsou údajně kvalitnější než klasické papírové. Jsme jedna z mála zemí, která nepromeškala čas na zavedení přísných opatření. A tak dále. A teď ještě, to se mi líbilo úplně ze všeho nejvíc a domnívám se, že asi i většině lidí. Následně Babiš poděkoval záchranným složkám a rodičům za zvládání vzdělávání. Poděkoval také dobrovolníkům, kteří pomáhají. Nezapomněl poděkovat prodavačkám, kdy poukázal na těžkou práci, kterou nyní odvádějí. Premiér také složil poklonu babičkám a dědečkům. Prohlásil, že je společnost potřebuje a cení si jich za jejich životní moudro a zkušenost. Opět, vážení a milí přátelé, si všimněte, jak jiný morální status nebo status lidskosti, nebo jak bychom to chtěli nazvat, panuje u nás a například v Německu, kde se zpívá o babičkách, které jsou staré, neekologické svině a kde následně vystoupí komik, který hovoří o tom, jak je koronavirus prýma, protože vyhubí staré lidi a svět bude zase v pořádku. Tady v tomto ohledu se jednoznačně vymezujeme a naprosto oddělujeme od té části spektra lidského nebo spíš nelidského, které bohužel v některých zemích je velmi silné a má silnou podporu. No a teď to asi nejlepší. Dnes na Parlamentních listech jsme se dozvěděli omezit vztahy s Evropskou unií. Ostrá slova Hradu. Brežněv, státní televize, Zemanův vzkaz občanům. Je to rozhovor. Z Hradu přišlo kvůli koronavirové krizi velmi silné prohlášení. Nastal čas rozvolnit naše vztahy s Evropskou unií. Autorem výroku je mluvčí prezidenta republiky Jiří Ovčáček. Podle jeho slov pro Parlamentní listy to neznamená vystoupení z EU, ale ráznou změnu uspořádání 27. Zemanovi prý za projev děkují lidé. Twitter není Česká republika, říká Ovčáček a mluví o sobectví. Pane řediteli, na sociálních sítích poslední týdny píšete hlavně o sobectví některých obyvatel, kteří svým chováním mohou nakazit další lidi. Přitom dnes prakticky nikoho nepotkáte bez roušky, na ulicích je minimum lidí a tak dále. Co konkrétně vám vadilo nebo vadí? Poukazovalo jsem na situaci, kdy někteří lidé nebrali vážně nařízení karantény po návratu z lyžovačky v Itálii a tak dále. To asi ani nebudeme číst, to už všechno víme. Další otázka. Koncem týdne vystoupil na TV Prima s projevem pan prezident. V krátké řeči vyzval občany, aby nepropadali panice. Ani epidemii nebrali na lehkou váhu. Vlnu kritiky však vyvolaly pasáže projevu, v nichž prezident mluvil o umělcích, novinářích a kde děkoval Číně. Nebylo to v dané situaci příliš konfrontační? Neříkejme prosím nenávistným reakcím opozičních politiků a komentátorů vlna kritiky. Twitter opravdu není Česká republika. Mám obrovské množství milých reakcí normálních lidí na projev pana prezidenta. Občané mi posílali maily, telefonovali. Mám radost. Život je prostě úplně někde jinde, než na twitterových účtech zapšklých a neúspěšných politiků. Druhá dobrá zpráva o naší vlasti.
Ohledně Číny řada politiků či občanů na sociálních sítích nesla s nelibostí, že ve stručném projevu místo slov díků zdravotníkům, policistům, hasičům a dalším zaznělo poděkování totalitní zemi, která nám sice přednostně potřebný materiál prodala, ale dle kritiků k nám zároveň koronavirus poslala. Co na to říkáte? Tak ještě než pan Ovčáček, tak já na to říkám, že kavárna se opravdu nevzdává. Stále stejná skupina politruků a ideologů, v této krizi se ukázalo jejich nenávistné sobectví, samolibost. Jenže to je opravdu jen pár lidí, kteří sice hodně křičí na druhé, ale skoro nikdo je už neposlouchá. Lidé vidí, že jim nejde o člověka, ale jen o jejich poučky z příručky politické školení mužstva. Každá krize odhaluje charaktery a to je vlastně třetí dobrá zpráva. Otázka. Zaznamenal jsem kritiku, že prezident projev neměl na veřejnoprávní České televizi, nebo alespoň měla Prima poskytnout nahrávku projevu ostatním tak, aby mohl být vysílán na více kanálech současně. Například premiér tak učinil. Proč jste zvolili tuto variantu? Nelíbilo se to ani řadě lidí, kteří jinak proti prezidentovi nevystupují. Každý, kdo chtěl, měl možnost zhlédnout projev pana prezidenta na Primě. Sledovanost přesáhla milionovou hranici. Navíc projev pana prezidenta je i na webu www.hrad.cz a na Facebooku pana prezidenta. Zde má přes 500 000 zhlédnutí. Nežijeme v totalitě, aby byla povinnost pronášet projev prostřednictvím státní televize. Další otázka. Právník David Záhumenský podal k soudu návrh na zrušení nouzového stavu a některých dalších opatření přijatých vládou kvůli šíření koronaviru. Prý jdou za hranici ústavy, vláda občanům lže a situaci pro své PR a podnikání zneužívá premiér. Jsou všechna opatření správná? Co byste tomuto právníkovi vzkázal? Považuji to za výraz sobectví. Běžíme běh o lidské životy a do toho přichází takové jednání. V každém státci se prostě najdou černé ovce. Nebudu raději pokračovat, volil bych příliš ostrá slova. Tak a teď se podíváme, protože už máme málo času, na otázku a odpověď o Evropské unii. Jak si v této nečekané krizi stojí Evropská unie? Někteří ji silně kritizují, že když přijde problém, nic nedělá, druzí však upozorňují, že bruselské orgány nijak rezort zdravotnictví nemají v kompetenci. S plnou odpovědností říkám, nastal čas rozvolnit naše vztahy s Evropskou unií. Ne z Evropské unie vystoupit, ale radikálně ve prospěch národních států změnit její fungování. Brusel připomíná Brežněva ve vlaku, který rozkáže zatáhnout záclonky a tvářit se, že vlak jede dál. Dále pan Ovčáček hovořil ještě o tom, že náš pan prezident je s námi, s národem, občanům je nesmírně vděčný za krásnou sounáležitost, za pomoc bližním v těžké zkoušce. Je to dechberoucí poklad, na který se složili lidé této nádherné země. Tak vážení a milí přátelé, to je jedna z nejskvělejších zpráv poslední doby a uvědomme si, kdo je náš pan prezident. To je skutečně figura mezinárodního významu. Často ozvučuje zprávy dopředu u věcí, které jsou plánovány a které se teprve stanou. Viz například jeho komentář tehdy ke Krymu, kde použil slovního spojení, že je to už hotová věc, fait accompli. A zdá se, že uhodil hřebíček na hlavičku.
Věříme, že je tomu tak i tentokrát. Není ten život čas od času krásný, vážení a milí přátelé, rozhodně je. Mějte se moc hezky, já vám přeji krásný večer, předávám vysílání do studia Beta a večer se vám ještě ozvu po bleskových zprávách Soni Zikmundové. Mějte fajn večer.